Takže máme tady trenéra hostů, kterýho poprosíme o krátký komentář k dnešnímu zápasu, ve kterém Bohemians prohráli na kopaní 1-2. Takhle, no, spolu jsme sem se měli, nechtěli jsme tady prohrát, jo, že situace v tabulce víte, jaká je, no, chtěli jsme buď druhý náskok, nebo se nám pozdělo odskočit. No. První půl je, myslím, tak nějak naší straně nebyl špatný, vedli jsme na nule, když těch šancí mohli jsme tam proměnit víc a to nás bohužel stálo vítězství. No, druhý půl ta byla trochu zlepší, domácí teda tam zlepšili pohyb, byl takový bojovnější. No. Nevím, potom tam uděláme takové chyby, ve obraně tam bylo pár okýnek a nevím, no, těžko se mi to hodnotí dál. Takhle. Tak. Jak jste byl spokojen s posilami z A mužstva? No, to dobře, tak občas někteří chodí jenom s Ačko, to Ačko má dosti široký kádr, jo, takže my to moc lidí nemáme, takže vždycky ty, co nehrajou, takže jdou. No, tak. Někteří byli pozraní, třeba ta 23, ten Matěj Kindl, no, takový, no, třeba první půl je, dokonce se tam proháčkoval, tam měl jasnou loženku, nedal to. No, jo, jedna vidět, že je nerozehraný, on nehrál přes 2 měsíce a takový, no. Co to znamená pro další vývoj v tabulce, tahle ta prohra pro vás? No, musíme dál bojovat, no, teď nás čeká Radotín, to taky nebude nic lehkýho, žádný soupeř, no, potom máme takový Bčkový souboj, no, čekají nás 3 kola s Bčkama, tak uvidíme. No.